den, vážení diváci. Vítejte u zpravodajství 25. týdne, které pro vás připravila Strakonická televize. Veřejnosti byl představen projekt rekonstrukce Domu kultury. Strakoničtí prožili noc kostelů i noc literatury. Vodní polistky získaly po 13. v řadě titul mistryně republiky. Architekti Jan Zákostelecký a Zdeněk Hromádka představili na veřejném projednání nový návrh rekonstrukce kulturního domu. Letos uplynulo 60 let, co byl položen základní kámen kulturního domu ve Strakonicích, který je dnes na hraně své fyzické a morální životnosti. Velkoryse postavený dům v době končícího socialistického realismu více než půl století sloužil a nadále slouží občanům jako kulturní zařízení, ve kterém se pořádají divadelní představení, koncerty, plesy a další významné společenské události. Pro tyto účely už ale v současné době tento objekt nevyhovuje a proto vedení města rozhodlo o zadání studie budoucího rozvoje Strakonického kulturního domu, kterou strakonické veřejnosti prezentovali architekti Jan Zákostelecký a Zdeněk Hromádka. Samozřejmě budova jako taková si rekonstrukci zaslouží, protože je 60 let od jejího založení, položení základního kamene, ale samozřejmě především návštěvníci kulturního domu si zaslouží, aby technická a stavební úroveň byla postavena na roveň 21. století. Modernizace kulturního domu se rovněž neobejde bez bezbariérových přístupů. To je jedna z dalších věcí, to, že to nefunguje, nebo respektive dožilo za těch 60 let z hlediska požární bezpečnosti, tak pochopitelně se významným způsobem posunuly i nároky na bezbariérovost. Dneska už se v nových budovách s tím počítat musí dlouhodobě. Nám se podařilo ve všech podlažích udělat adekvátní sociály pro invalidy a zároveň v místě nevyužívaného schodiště, který vede od 1. do 3. nadzemního podlaží, udělat výtah tak, aby se invalida dostal bezbariérově z parteru do úrovně šatny, do úrovně foaje i do úrovně sálu. Jednou z podstatných věcí pro provozovatele i návštěvníky kulturního domu je navýšení jeho kapacity. Momentální kapacita celého domu kultury, včetně přilehlých prostor, je 600 lidí, což pochopitelně na větší akce, plesy, festivaly je žalostně málo. Celá budova vlastně by se mohlo vejít 1500, řádově 1500 lidí. Všechno je to závislé na tom, že nevyhovují požární předpisy, kapacitní předpisy, vzduchotechnika. Je to všechno daný tím, že veškerá technologie je za zenitem svý životnosti. Rozsáhlá do jednotlivých etap naplánovaná rekonstrukce by zásadně neměla omezit běžný chod kulturního domu. Tím, že ta první etapa, která už tady byla z části odtajněna, teda se týká zrcadlového sálu, loutkové scény, baru a prostorů depozitáře vedle šaten, kde by měla vzniknout restaurace. Ve chvíli, kdy tam vznikne restaurace a kvůli tomu nemusíme nic zavírat, protože ty prostory buď to už jsou zavřený, anebo jsou používaný jenom občas, tak se nám uvolní ruce v tom, že můžeme něco vybudovat místo stávající restaurace. V prostorách služebního bytu můžeme udělat symetrický balkón k sálu, což jsou zase věci, které se dají odehrávat na ploše bytu a až ve chvíli, kdy to otvírám do sálu, tak na nějakou relativně krátkou dobu omezím ten provoz v sále. Ve hře je také zvětšení foaje, vytvoření druhého balkonu, využití prostoru zazděného schodiště, o kterém nikdo moc nevěděl, i větší kapacita parkovacích míst. Pokud využijeme všechny plochy kolem Domu kultury, počítá se řádově asi 120 míst. Jo. Takže podle dnešních studií nebo respektive předpisů by měl být každý čtvrtý návštěvník by měl přijet s autem. Takže když tady máme v hledišti 400 míst, dá se říct, takže bychom potřebovali minimálně 100 míst k parkování. Jan Zákostelecký a Zdeněk Hromádka se při tvorbě prověřovací studie budoucího rozvoje Strakonického kulturního domu drželi domluvených principů.
To znamená, že jsme chtěli zachovat komplexnost, chtěli jsme to řešit včetně okolí, objekt, dispozice, prostory a tak dále. A zároveň jsme chtěli, aby byl Dům kultury multifunkční, to znamená, aby tady mohlo probíhat více akcí najednou, což se nám zdá neuvěřitelně důležitý, protože dneska je otevřeno, zavřeno, nic mezi tím. Takže pokud se všechno podaří, tak tahle ta prodávací studie počítá s tím, že by tady mohlo běžet až 6 nezávislých akcí. Nakolik celá přestavba kulturního domu vyjde, zatím není jasné, ale vedení města počítá s téměř 200 miliony korun. Cenu zatím stanovit úplně nemůžeme, ale odhadujeme ji dle projektu na zhruba 175 milionů. Takže uvidíme nakonec, za kolik se to vysoutěží. Stavba nebo rekonstrukce kulturního domu je etapovaná na několik etap a předpokládáme, že zhruba 5 až 6 let by se ten kulturní dům přestavoval. První etapa rekonstrukce kulturního domu by měla začít letos na podzim tak, aby byla dokončena před další divadelní sezonou, tedy do konce prázdnin 2019. Římskokatolická farnost uspořádala nejen pro Strakoňáky tradiční noc kostelů. Při noci kostelů měli lidé možnost nahlédnout často do jinak nepřístupných míst všech svatostánků na území města. V každém z kostelů mohli poutníci využít jinou oblast k modlení. Tak tedy u svaté Markéty za naše nemocné, u svatého Prokopa za naše město, zde u svatého Václava tedy za zemřelé a na Podcrpu za naše vztahy. V kostele svatého Václava, kde probíhal hlavní kulturní program, bylo možné poslechnout dechovou hudbu či koncert chrámového sboru. Připravena byla i přednáška o historii kostela samotného či komentovaná prohlídka svatováclavského hřbitova. Letošním oživením a takovou jedinečností je to, že díky zapůjčenému prostoru bývalé márnice jsme mohli připravit malé občerstvení. Podávali jsme věnečky, rakvičky, kávu, černý čaj a vytvořila se tak velmi příjemná atmosféra, kterou jsme mohli prožívat během celého večera. Během programu bylo možné zapálit svíčku za zemřelé a doplnit jejich jména do knihy života. Hlavní program byl završen chvalospěvy. Další zážitkovou noční akci připravila pro milovníky literatury Schmidingerova knihovna. Noc literatury je kulturní událost, která nabízí široké veřejnosti seznámit se netradičním způsobem s tvorbou současných evropských autorů. Posluchači mají možnost nejenom poznat zajímavá literární díla, ale i podívat se do netradičních míst. S největším potěšením bych váš film strhal, Mr. Chaplin. A udělal bych to, i kdyby byl dobrý. Jsem už tak nespravedlivý. V bývalé faře na Strakonickém hradě četla úryvky z vybraných knih herečka a spisovatelka Táňa Fischerová. Ve Strakonicích se mi líbí už dlouhodobě, já tu nejsem poprvé a jezdívám sem často a vždycky tu potkám báječný lidi a je to vždycky krásná akce, stejně jako ta dnešní. Zajímavé prostory bývalé fary umocnily atmosféru akce nejenom pro posluchače. Já vždycky, když sem přijdu do toho, tak už člověk vlastně pookřeje, ta duše se tak jako nadechne, protože v těch prostorách je něco ještě duchovního. Dalším zvoleným místem pro letošní noc literatury byl krásně zdobený sál základní umělecké školy, ve kterém předčítala rozhlasová a televizní moderátorka Marie Redková. Záhy uznala, že sama psát nedokáže. Necítila se na to, ale žádnou frustrací kvůli tomu netrpěla. Moc mě překvapilo, že jako přece jenom sem lidi zamíří do knihovny a že mají zájem nesedět doma, dozvědět se něco, kdo čte, tak ten bude dlouho žít, protože si tříbí mozek, dojde do knihovny, to znamená, že nesedí doma. A je to, bych řekla, krásná záliba čtení. Na terase u Maltéského sálu doplnil trojici předčítajících strakonický historik a pedagog gymnázia Miroslav Žitný. Celý ten projekt, ta noc literatury, si myslím, že je ohromná příležitost popularizace současné literatury i té moderní, která někdy bývá trošičku ze zřetele současné veřejnosti.
Nebylo tak těžké najít chvíli, kdy houslistka zase nedávala pozor. Gabriel se domníval, že bude asi dost důvěřivá. S příchodem příznivého počasí je možné navštívit na území města nejednu zajímavou venkovní akci. Pojďme se nyní podívat na průřez několika z nich. Tradiční akce nazvaná Den s 25. protiletadlovým raketovým plukem přilákala na letiště v Lipkách několik tisíc diváků. Byl připraven jako vždy zajímavý program, který se odehrával na zemi i ve vzduchu. Zábavný den určený pro celou rodinu dává možnost návštěvníkům prohlédnout si vojenskou techniku, zažít ukázku bojových umění nebo se ohlédnout do historie druhé světové války. Letos díky bojovým ukázkám Klubu vojenské historie čeští Lvi. V rámci Dne dětí proběhlo na území města několik zábavných akcí. Jednou z nich byl Den dětí v parku, který uspořádal Dům dětí a mládeže. Tématem zábavného odpoledne byl kultovní film Nekonečný příběh. Na závěr akce pak byly připraveny běžecké závody pod taktovkou základní školy Poděbradova. ZUŠ Open, tak se nazýval třetí celostátní happening základních uměleckých škol ve veřejném prostoru, kterého se zúčastnila i ta Strakonická. I přes nepřízeň počasí předvedli nadaní žáci to nejlepší, co se naučili a nabídli divákům širokou škálu hudebních žánrů, včetně ukázky divadelního představení. Hrad žije tancem a hudbou. To byla prezentace tanečních kroužků Strakonického a Vodňanského domu dětí a mládeže. Na akci se představilo přes 20 tanečních skupin, čítajících více než 200 tanečníků různých věkových kategorií. Neformální skupina Jsme Strakonice, Sunshine Kabaret a divadelník Václav Novák navázali na akci Loutky v parku a připravili další zábavný den plný workshopů a divadelních představení. Letošní akce přinesla více činoherních vystoupení a tak dostala název Divadlo v parku. Během dneška se tu vystřídalo 6 divadelních souborů, povětšinou z blízkého okolí. A dopoledne tady byl anglický workshop s knihový a animace s Jitkou Petrášovou a odpoledne výroba jednoduchých loutek, papírových i dřevěných. Divadlo v parku bylo zakončeno promítáním krátkých animovaných filmů žáků základní umělecké školy a animovaného filmu pro celou rodinu Malý pán. A nyní ke sportu. Strakonické vodní polistky získaly po 13. v řadě titul mistryň republiky. Ke gratulaci se připojuje i redakce Strakonické televize. Prvoligové vodní polistky ze Strakonic zaznamenaly další úspěch. Na domácím bazénu se jim totiž podařilo vybojovat již 13. titul v řadě. Rozhodli o tom ve dvou posledních zápasech sezony s týmem Steep Praha. Ve dvou duelech na půdě soupeře jednou zaváhali, když se jim v Praze nedařilo hlavně střelecky. Já si myslím, že to byla velká nervozita našich holek a hlavně jako nestřelecká aktivita jejich. Obě utkání na domácí půdě zvládly ženy na výbornou. Hned od prvního písknutí zaujali vedoucí pozici, kterou si udrželi až do konce. Sladkou tečkou za další úspěšnou sezonou už bylo jen slavnostní předání poháru a zlatých medailí. Letošní sezona měla opět velmi dobrou úroveň a i soupeřky dokázaly domácí tým chvílemi pěkně potrápit. Já si myslím, že ta úroveň je pořád stejná. Bohužel trošku se stalo to, že družstvo z Hradce Králové to omladilo svůj tým, což jsem teda naopak ráda, protože samozřejmě mládí vpřed. Takže to družstvo z toho Hradce bylo trošku oslabený, ale jinak ta úroveň těch pražských holek je pořád stejná. Naše si myslím, že je taky stejná. My jsme taky omladili, to jsem taky ráda. Máme tady 5 nových holek a doufám, že příští rok jich bude víc a že budou mít větší šanci a že to bude zase posunutý někam dál. Asi 8 strakonických reprezentantek mělo letos možnost zasoutěžit si i na celoevropské úrovni. Kvůli několika nemocím a zraněním však skončili pouze na kvalifikační úrovni. Vodní pólo je ve Strakonicích stále na velice dobré úrovni a my už se nyní můžeme těšit na to, jaké úspěchy přinese nová sezóna. Vážení a milí diváci Strakonické televize, to je z našeho zpravodajství vše. Přeji vám hezké červnové dny.